Ahoj, rybáři a rybářky. Příroda se nám probouzí do krásného dne. Slyšíte ty ptáky? To je nádhera. Jak se říká, člověk potřebuje být někdy sám, aby pak mohl být s ostatními. A tohle je zrovna můj případ dnešního dne, nebo rána. Vzal jsem si sebou jeden přihlačový prut, na který navážu spáveček nebo jednoho smáčka, sám nevím. Ale podstatou věci je, máme to krásný údolí, kterým protéká řeka Chrudimka. Tam právě chci nabít svoje baterky, užít si ty přírody, o ty ryby až tak nejde. Takže pro ty, kteří nemají to štěstí, musí být v práci, mají jiné povinnosti, tak čas od času zapnu kameru a třeba to nabije i vás, takže mějte se hezky a ahoj. Šel podívat pěkný, lepší okouneček. Pruhovaný rytíř, krásná ryba.